vítám vás na letošním prvním experimentálním festivním koncertě a snad ani posledním. Nejdřív vás musím upozornit, že nikdo z nás není profesionál, jsme jen milovníci a nebo hudby, co se chtěli podělit o zážitek. Taky bych vás měla poučit o tom, že se tleská, když umělec přichází na jeviště a když odchází. Je to zbožilost za odvahu vylézt na pódium, tak ať se tu nikdo neklaní tichu. Taky vás prosím, abyste si vypnuli telefony. Telefony? Prosím, všichni, já se na vás dívám, já vás vidím. I vy. Můžete se těšit na to, že uslyšíte skladby z nejrůznějších anime, jak mainstreamových, tak ne tak známých, zahraných nejen na piano, ale taky housle, příčnou flétnu, ukulele a zaspívané. Bez dalšího zdržování jako první vystoupí Anna Sammartino, která vám na klavír zaimprovizuje písničky z Fairy Tale. Příčnou sklépu zahraje In Regards to Love, Eros, z Julio Nice, Alena Domineta Osobová. Thank you.
vám Veronika Vacková-Veselá připomene pocity, které jste cítili při sledování Chladnodu se svou hrou klavírní skladby Čísena Tenohina. Thank you.
opening is Fullmetal Alchemist Brotherhood again, a z Tokyo Ghoul Unravel. Kdybyste někdo znali slova, tak můžete zpívat, možná mě zachráníte. Boku no nata ni
Ukeni hirogaru koroku ga karamaru Muchaki ni harata kyoku ga sasatara Ugokenai yo I'm reveling now moderátorka Bea Friček a zahraje vám na klavír Red Like Roses první část z Ruby a History Maker z Jury on Ice.
Těžké hrát sám, na to se sladit s druhou osobou. Proto s velkým potleskem přivítejte Šéšku a Išal, které zaspívají a zahrají na klavír a housle písničky z Fullmetal Alchemist Brotherhood, Crime and Punishment a Sorrowful Stone. Poté v jejich provedení zazní ještě skladba z Fullmetal Alchemist Brothers.
Druhá dvojice skládající se z Daniele a Gabriely Koutny vám zahraje na housle a klavír téma Hidari Kyoji z kategorie Hitman Reborn. Zase prosím o velký potlesk. Digitální syntetizátor a zaspívat pianu. Skladbu Mokor, opening Mob Psycho Manhattan. What do you want?
potkáme i další rok. Chtěla bych vás poprosit ještě předtím, než odejdete, abyste zatleskali Šence, Lucy a programovým laboratořím Animes Festu, bez kterých by tenhle koncert vůbec nebyl. Programem vás provázela Beatrice. Přeju příjemný zbytek Anime Festu a naschledanou.